já vás zdravím u dalšího dílu z Eurotruck Simulator 2. Myslím, že to je další díl a vám, že se můžeme podívat. Je to nějaká zkouška, do které si můžete zaměstnat a dáme si ten prostě nový profil. Dáme si nějakého celkem sympatiáka. No, tak to je ten náš kladivej teda. Napište mi taky do komentů, aby si chtěl, to by třeba poručovali po jednu jízdu. A takže já bych si teď tam o sebe bral tohle. Ivedo si dám. A pak si dám nějaký vod, nechtěla ten za. Kdo se to jmenoval? Kopy je. A teďka se bude jmenovat Lipo. Tak to jo. Můžeme si to vybrat na ovládání, jak už máme ovládače a různá ty připojení a tak, ale já to beru klávesnicí, protože to je úplný. A promiňte, že to bude takový rozmazaný, ale jsem se zastavil, aby to nezabíralo tolik místa. Takže, jak víme, dáme si automatickou jízdu, která nám ještě přeje další jízdy. A to tak má to hodně. A můžeme se teda podívat do našeho malinkého světa. Není to žádný svět. Takže máme odpovědi. Takže na první den to bude stát. Takže, kdyby se mi nahrávali, tak se omlouváme, že jo, vlastně, že jo, vám za to, že to vám ještě mám. Doufám, že se jízdu užijete, protože jo, já bych to poručoval tu jednou jízdu o tom, že byste si hráli na věcích a tak dále. Tak. Víte? Jsem nejde ještě vysmíka. Taky nemocný, ale jako má půl trýmu, takže kdybyste to slyšeli nějak v hůzku, tak vidíte, že tady už máme i veda. A vidíte, že už máme rozej, které je z naší i vody. Takže do akce. Jeden s Ivedem. Postavujeme Ivedem. Vyvedeme z míry toho, kolik míry. Takže. Počkejte. Když se mi tam objeví Tana. Takže. A bužu. Jo, spat se. To je ale tahač. Dobře, to by. Takže. Navigace. Jedna, dva. Enter. A F1. Tak tady máme, vidíte mapu, všecko. A vlastně se to moc neseká. Takže teď máme mapu. Vidíte, že teď budeme zatáčet, takže tam je blinker. Takže. Natáčím taky Farmex Simulator, co jsem nevšimnul, ale já to mám hrozně velký, přestávám nahrávací práv, s těma se tady znamená. Mám to strašně velký, takže jako na ty další díly by jsem se s vámi mohl taky rozhodnout, jaký díly. Kdyby tenhle díl nevyšel, tak se vážně moc omlouvám za všechny díly, co jsem vám natáčel, ale nemusím se omlouvat, protože to je úžasná hra. No, hry, které teďka budu vám nahrávat, budou pro vás určitě zlatičko, já vím. Počkejte lidi. Tak to bylo hezký, vážně jsme to bylo, ne? No,
nerad bourám, protože jsme určitě zaplatili nějaký peníze. Podívám, jako... No teda... Rádio to je, ale no to, když nahráváme frapsy, tak se to nejde připojit internetu. No to jsou jiné jako frapsy, které umějí nahrávat jako přes tohle. To je taky štavný. Jak jsem to vzpomenul, když já jsem tam měl tu... že můj. Tady to je fakt hezky, jo. Tady to je fakt hezky, já si to pak mluvím. Takže, jestli se bude mě vaše díly budou vážně líbit, tak já vám natočím ještě nějaký. A jako, když jste se dívali na další videa, tak já vám doporučuji mi dát nějaký lajky, protože ono to je přesně úžasně dobrá hra. No jako hry je to hraju, hry hrajou. Takže, já se rozhlížet nechci, protože já mě budu kecám. To bude na dlouho. Díky za pokud. No a pojedeme po dálnici. Ne. Pojedeme do města a tam to vyložíme. Já si mám 20 tisíc, tak to tam dobím. 20 tisíc EUR. 20 tisíc EUR. Tady vidíte samotný GTA hraju taky. Já to úžasně natáčím ho taky. Doufám, že si mám všechny díly, bo mě budou určitě fakt líbit, protože tak je to mám rád a taky ho furt hraju, mě všechno jde, hraje tím všechno. Vidíte, že mapu mám furt všechno spolu. Takže, i vedo, kupsíme jsme i Wordy, i Raider Fanna, pa. Já to zpívám anglicky, ale já to v Česku. Kdyby jsem se překotil z židlí, tak omlouvám se za ten pád, protože budu mít rozseklou palici, takže nebudu moc natáčet hry, protože mám docela dobrý návod na to, aby se mohl natáčet ty hry, které teďka hrají. No. Ale a co kdybychom to v příštím díle dojeli? Ale co kdybychom to udělali dílovaný, to by bylo hustý, ale kdyby to bylo dobrý, co by na to lidi? To by mohlo vyjít. Jo, to by mohlo. A jak se vyhodnám, jo. Takže u té dvojky, asi u té dvojky pravděpodobně, to ukončím a vlastně dílovaný to bude, to jo. A kdyby se to teď myslím, že i rozdílovat, takže rozdílovat to bude, jo. No se to rozděluje automaticky, protože to vpravdu jsme mi nějaký demo jenom na nějaký minuty, takže se mi to bude rozdělovat a pak to můžeme jako z toho dát do jednoho videa, ale to by trvalo ještě dlouho, ale ještě to můžeme udělat dneska. Takže dneska to můžeme udělat, jo lidi, a pak se to ještě nějak dopachá. A to možná bude tak. No. Takže má videa by se měly líbit každému. Tak se dívejte na lidi, na gamerka. Já žádný bábel nemám, já jenom takhle natáčím. Sakra, 55 tisíc, ne, to ne. Zase, blbý jsem byl krutý, říkám buk. Říkám si to jako pakové město lepší, jako se mnou. Takže
Já se s vámi budu loučit, takže úplně čau, no tak.